Jdeme do toho. Jdeme do toho. Dobrý večer vám všem. Já vám taky moc děkuju Pademu, že nás vlastně pozval, že můžeme dnes navázat na rozhovor, který jsme s panem Schwarzenbergem vedli už před rokem. Já když jsem o tom rozhovoru přemýšlel, o čem se tady budeme dnes bavit, tak jsem si uvědomil, jak ten rok je vlastně velmi dlouhá doba, tak jsem se chtěl zeptat, jak se máte a co je u vás nového po tom roce. Mně se daří dobře, bať si toho času nemám co dělat, nebo jak známo, když není vláda, tak opozice nemá co dělat, což je tedy velmi výhodná situace, tak se vlastně od Vánoc flákám, popravdě řečeno. Ale mám obavu, že to teď už přestane. Na to bych tedy hned navázal otázkou. Máte teda víc času sám na sebe? Jaké jsou vaše koníčky, teda, když pomineme zahraniční politiku a vedení politické strany? Já nevím, ty koníčky všechny zanikly. Teď jsem si udělal takovou radost, co po dlouhých letech, vlastně pak jsem hledal pro někoho dárek, to se nepodařilo, a šel jsem různé antikvariáty v Praze, co jsem dříve často dělal, ale ty koníčky už nejsou, koník už není, abych se ho osedlal, do lesa už se taky nedostávám, tak pomalu oni ty mizejí. S moderní architekturou se taky nemusím zabývat, protože už nemůžu nic stavět, tak pomalu ty koníčky všechny pominuly. A co vám dělá radost? Ale spousta věcí. Popravdě řečeno, to mám štěstí. Protože tady by zmíněn předtím alkoholismus, přiznávám, od dobrého piva přes dobré víno, k dobré whisky mi dělá velkou radost. Když už se to mluvilo, tak to řeknu, jaký to je. Dobrá knížka mi dělá radost. Setkání s mnoha lidmi dělá radost. Ne, já mám popravdě řečeno moje štěstí v životě, že mám vlastně ze spousta věcí radost. I když tam říkat, najdu někde dobrou barbaračku, tak mám dobrou radost v nějaký hospodě. Já bych tak trochu navázal na ten alkohol. Já jsem trochu váhal, jestli tu otázku tady na té skautské půdě mohu položit. My, když jsme končili ten minulý rozhovor, tak za mnou pak na baru přišel jeden kamarád a hrozně mi vyčítal, že jsem mu už nedal slovo, protože se chtěl na něco zeptat. A ta otázka zní, já doufám, že to teda není žádné velké tajemství, ale jaký je váš oblíbený druh tabáku? No já přírodní, tedy to do fajfky je nejlepší přírodní. Já nemám rád, co je dneska móda, že to potom chutná po vanilce nebo po nějakém rumu nebo po já nevím čím. Já mám normální přírodní tabák a to vlastně byla hlavní motivace, proč jsem, když jsem už jednou musel odejít z Černína, jsem se chtěl stát ještě jednou ministrem zahraničí. Protože jsem objevil ve Washingtonu, lépe řečeno v Georgetownu, ve vedlejším, krásný obchod starý s tabákem. A jak jsou vedle ty oblasti, kde se pěstuje tabák nejlepší na světě, Virginia, Kentucky a tak dále, tak je takový krámek, tam člověk jde, tam jsou velký pytle, jak to ten obchodník doveze, velmi velké pytle s tabákem a se zeptá, co si přeju. Ano, to je správný, tak vezme takovou lopatu, jako u nás domácnosti je na mouku, nasype do igelitky a já jdu šťastný dál. A to mi vlastně tady chybí něco takový. Proto jsem se musel stát ještě do měsíce zahraničí, abych se zaopatřil aspoň pro nějakou dobu. A teď už mi zásoba končí. Já si teda dovolím ještě chviličku, já doufám, že vás to nebude obtěžovat, ale podržet toho tématu té dýmky. Ta dýmka, ta se stala takovým vaším atributem. Vy jste, mám pocit, dokonce tak nějak zobrazován s dýmkou. Kdybyste se stal svatým, tak váš atribut bude ta dýmka. A já jsem se, ale... Nebezpečí nejeho. Možná dýmka není považovaná za svatý předmět, ale chtěl jsem se zeptat na to, jestli si vzpomínáte, jak jste se k té dýmce dostal. My shodou okolností včera jsme seděli s jedním kamarádem, se kterým občas jednu dýmku vykouříme čas od času. A právě jsme vzpomínali, jak jsme se k té dýmce dostali, že jsme seděli jako malí nebo mladí hoši a říkali jsme si tak nějak, že k tomu gentlemanství patří umět vykouřit dýmku. Podívejte se, jako spousta lidí. Když mi bylo, já nevím, 18 nebo něco, tak jsem si pořídil, proč bych vypadal dospěle. Ale vlastně jsem moc nejdřív fajfku nekouřil, ale během studia
jsem kouřil cigarety a dokonce je pašoval, neboť když jsem studoval lesnictví v Níchově, tak právem mi můj strýc nedával mnoho peněz, rodiče vůbec na to neměli peníze, tak mě to studium financoval strýček, ale znajíc mě, tak mě dával příliš peněz, abych to neutrácel po různých lokálech v Níchově. Ale to byla velká výhoda, že ceny cigaret byly velmi odlišné v Bavorsku a v Rakousku. V Rakousku byl státní monopol, kde dělali poměrně levné cigarety. V Německu to byl soukromý obchod, výroba a všechno, ale vysoce zdaněné. Takže popravdě řečeno, jsem čas od času se vydal do Rakouska, nakoupil velkou zásobu cigaret, jsem zákazníky na Austria 2, 3, cokoliv tam bylo, luxusní byly Nil, s tím jsem přijel, nebo Memphis, Memphisky, které se taky tady někdy prodávaly, a ty jsem rozprodal mezi kolegy na univerzitě a tím jsem si vylepšil taž trošku podmínky v Níchově. Ale to už je dávno tomu, pak jsem se oženil a pak očekávala moje žena syna, první dítě. A to zvláštní bylo, že ačkoliv sama jako medička, jako všichni lékaři, tak jako medička kouřila taky. A najednou, ale se jí potom udělá strašně špatně, když někdo kouřil cigaretu. No tak jsem se cigarety vzdal, přešel na fajfko a už u toho zůstal. Já slibuju opravdu jenom poslední otázka na dýmku. Máte hodně dýmek a nemá některá z nich nějaký zajímavý příběh, jak se k ním přišel? Spousta jich. Nejrůznější, Pito Sankedanherke, český, italský, prostě dlouhý, tak jako známe jenom z obrazů, tedy Lady, jak s ním chodí dobrý voják Švejk. Ostatně ke kouření jsou vlastně nejpříjemnější, ty dlouhé fajfky. Já to dělám jenom na chatě někdy, ale ne tady ve městě, pak by to bylo poněkud nápadné dneska. Ale je to zdaleka to nejlepší kouření. Ale nejzajímavější zážitek s dýmkou, jo. Já mám rád především ty ohnuty, ty, které byly taky zobrazeny. A mám jednu, nebo dokonce stejného typu dvě, jedna se ztratila, která vyráběla firma Dunhill. A před dlouhými lety, to už je nějakých 40 let tomu, jsem byl v Bělehradě a navštívil Milovana Gillase. Já nevím, jestli někdo z vás ještě ví, kdo byl Milovan Gillase. Milan Gillas byl partizánský velitel v Jugoslávii, první muž po maršálku Titovi, Černohorod, tvrdý bojovník, ale taky zároveň filozof. A když tedy a byl opravdu druhý muž v Jugoslávii. No a pak, když Stalin si chtěl podrobit Tita, tak byla dlouhá jednání a za Tita, který z dobrých důvodů do Moskvy nejel, vyslal tam svého kamaráda Gillase a ten jednal s Josipem Vissarionovičem Stalinem. A jak byl jeho zvyk, vždycky to bylo v noci. Dobrá, to jsem věděl, poněvadž vyšla potom slavná kniha Hovory se Stalinem. Nejslavnější kniha byla Nová třída, kde poprvé psal o tom, že komunističtí papaláši jsou stejně zase třída, která se odděluje od nedělnické třídy a vede si luxusní život, jako to dělali jiné třídy před ním. To tehdy byla senzace. Ale právě ty hovory se Stalinem jsou dodnes zajímavé. No a já jsem byl u Gillase a šel do kapsy, nacu si fajfku a začal kouřit. A najednou Gillase, který by byl přesně formuloval, nadený zpět, soustředěně mluvil, najednou ztrácet řec, dívá se na mě, najednou řekl, mohl byste půjčit vaši dýmku? Říkal, no samozřejmě, prosím, vzali, tak to vzali, podívat se na ní, dívat se ze všech stran. Jo, je to ta stejná, je to ta úplně stejná. Já jsem říkal, co je jak úplně stejná? Víte, na to jsem se vždycky v noci díval při těch nekonečných hovorech, když šli do 3 hodin ráno se Stalinem.
A víte, ono je to takový divný, že osobně u vás vidím přesně tu stejnou dýmku. A mě to tak trochu... Tak jsem řekl, to si mohu představit. A pak mě to zaujalo. A když jsem jel do Londýna potom někdy, tak jsem zastavil u firmy Dunhill, to byl ještě ten jejich starý obchod, to byl starý prodavač. A toho jsem se zeptal. On říkal, ale jo, to víme. Vždycky začátkem prosince přišli tady z komunistické strany Velké Británie. Stalin mě taky v prosinci něco před Vánocemi narozeniny a vybrali vždycky takovou dýmku a to byl dar komunistické strany Velké Británie Stalinovi. Oni jich tady koupili snad 2 tucty. Máte úplnou pravdu. Jsem říkal, děkuju, možná. Tak to byla historka o dýmce a Stalinovi. Děkujeme. Děkujeme za historku. Teď mi napadlo ještě ve vztahu k tomu kouření, ale už to není o dýmce, je to ke kouření. Zakázal byste kouření v restauracích? To je teď téma v zakouřených pražských kavárnách. Já mám něco říct. No, je to opravdu pro spoustu lidí nepříjemný, když je kouř v restauraci. Já bych byl proto zásadně... To zakázat, má-li ovšem nějaká hospoda 2 místnosti, tak klidně v druhý, aby si člověk mohl vybrat. Kde mi to opravdu vadí, je, když nikoli v restauraci, nikoli v hospodě u piva nebo v baru je to zakázaný. To už potom považuji trochu přehnaný, protože když člověk ve výčepu dává pivo, tak vždy si k tomu člověk zapálil a pak začala diskuse. A to nějak to k tomu prostředí patří. Tedy musím říci, já jsem velice tolerantní člověk a mě nikdy nevadil někdo, když vedle mě nekouřil, opravdu. Tak já už bych se tedy od kouření posunul. I když teda potom, co jsem zhlédnul film Hledá se prezident, tak mám pocit, že to téma kouření v zákulisí tam bylo velké, rezonovalo tam v tom filmu. Ale Pade už to zmínil, jsme teďkom rok od té události, od té první přímé volby prezidenta v našich dějinách. Měl jste už čas nějak se pozastavit, ohlednout se nějak vlastně to zhodnotit ne, to po tom roce? To už mě nezajímá. To je za mnou. Rozumíte, to byl pokus, statečně jsem bojoval a musím říci, že bych spousta skautů se poděkoval starších i mladších, kteří jsem během kampaně potkal, mě pomáhali. Netušil jsem, kolik se jich zajímá taky o politické a společenské záležitosti a kteří opravdu byli báječní. To teď je snad příležitost se za to poděkovat. Ne, mě to nezajímá, to je, co bylo. Co bylo, to bylo. Pravil major Terasko. A jsem naprosto jeho názoru. Teď musíme přemýšlet o tom, co uděláme teď. Jak se vyrovnáme se situací, která je, s prezidentem, který máme na příští 4 roky, s vládou, která bude prostě dál klidně v politice pracovat a nehlížet se o tom, co mohlo být, ale nebylo. No. To už mě nezajímá. Z mého pohledu, ať už ta volba dopadla jakkoliv, tak těch 46%, které jste v té volbě získal, byl úctyhodný výsledek. Nevím, jestli vy to považujete za úspěch nebo neúspěch vlastně. Popravdě řečeno, ano. Neboť já jsem odhadoval sám, že budu mít štíko, tak dosáhnu nějakých 30. A bylo to 46, co jsem nikdy nevěřil. Už, že jsem se dostal do druhého kola, jsem se divil, že to vylezlo na těch 46. Já jsem mě bylo naprosto povědomé, že v době hospodářské krize, zaprvé při nesčetných chybách, která vláda jejich součástí jsem byl dělala a tak dále, nezaměstnanost nastávala, že se přízeň voličstva bude klanit doleva. To jsem bylo mi jasný. A že samozřejmě obzvláště to bude v postižených oblastech, což se také projevilo
při těch volbách, kde řekněme od Ústí až do Ostravy se sevřeně volilo vlastně pro prezidenta Zemana. Takže dle mého názoru to by byl čilý zázrak, kdybych byl vyhrál, 46% je velmi slušný výsledek. Ale politika je trošku jako sport. Člověk musí s plným nasazením bojovat, i když ví, že asi nebude vítěz. Prostě to stojí za to ukázat, že tolik a tolik lidí mají ten nebo onen názor, a že se hlavní politice je se nedát, ne předklonu jednat, ne, promiňte, to je mi české slovo, ne se předposrat. To prostě člověk nesmí udělat. Politice člověk musí bojovat, i když ví, že asi nevyhraje. Dokud to má smysl, tak mají do boje. Kolem té přímé volby se vytvořila neuvěřitelná atmosféra, kde já jsem měl opravdu pocit, že po velmi dlouhé době ten národ tou politikou skutečně v nějakém smyslu dýchal a žil, vedli se dlouhé nekonečné debaty na to téma. Ale já bych právě chtěl říct, že těch 46% mi připadá jako poměrně úctyhodný výkon a že to je nemalá podpora poměrně velké části toho národa. A chci se zeptat, jestli se dá taková podpora vlastně nějakým způsobem následně rozumně zužitkovat, jestli se dá udržet, jestli vás to k něčemu zavazuje. To uvidíme, podívejte se samozřejmě. Ve volebním boji, jako v revolucích a jiných podobných příležitostech, je vždy jistá euforie, která samozřejmě potom upadává. Co se týká euforie, já jsem ty velké zažil třikrát a vím, že potom z toho zbyde poměrně málo. Jednou v roce 45, jednou v roce 68 jsem tady byl a jednou v roce 89-90. A popravdě řečeno, z těch euforií zbyde něco málo. Zajímavé při tom volebním výsledku bylo taky jedna věc, dosti silná dělící čára generací. Je pravda, že většina mladých lidí mě volila, většina důchodců a starší, a jak jsme bohužel stárnoucí národ, tak to byla taky přirozená většina, volila spíše prezidenta Zemana, jim byl vtedy image myšlení a tak blížší než já samozřejmě. Na to jsem se právě taky chtěl zeptat. Vy jste se, nebo vaše kampaň se stala takovým fenoménem sociálních sítí, využívali se k tomu všeobecně moderní technologie. Oslovil jste, jak už jste řekl, velké množství mladých lidí, kteří vás podporovali. Či myslíte, že jste je oslovil především? Já nevím. Já prostě říkám a píšu tedy na těch sítích to, co si myslím. A různí přátelé mě upozornili na to, že bych se měl k tomu či onomu vyjadřit, což potom udělám. Co upřímně řečeno, nevím, co vlastně lidi zajímá. Stát plně jsem takový fialový pes, což lidi někdy zajímá. Když mezi různými pesty, ty jsou hnědí nebo černý, bílý, strakatí, se objeví fialový pes, tak lidi začínají na něho koukat. A do jisté míry jsem samozřejmě takový fialový pes. Myslím, že to byla část toho. Druhá věc je, že bohudíky jsem se dostal do takzvané vrcholné politiky dosti pozdě a už jsem se nenaučil držet hubu a dát si pozor na to, co říkám. A to lidi taky částečně zaujalo. Vy jste do té politiky, jak říkáte, vstoupil poměrně pozdě, ale taky velmi razantně, protože jste v podstatě založil svoji vlastní stranu. Tím jste na to pole vstoupil do té poslanecké sněmovny. Co vás k tomu motivovalo? Nebo proč jste do toho šel tehdy? Vlastní strana, to byla znouzecnost, popravdě řečeno. Nikdy, že já bych mi toužil kdykoliv v životě
Vítěševem strany, vážně jsem mizerný spolkař, poprostě řečeno, a když člověk je špatný spolkař, nemá radost na zasedáních a podobných věcích, tak vypracovat statut a tak to nemá dělat. Ale situace byla ta, že jsem byl, to už přiznávám otevřeně, velmi blízko Zeleným. Ty mě tehda jmenovali na ministra zahraničí, ale pak se mi stalo, že moji milovaní Zelení, co se jim stalo taky v Německu a v Rakousku, se mezi sebou strašně poprali, což znamenalo, že jsem věděl, že v příštích volbách budou do háje, co se bohužel taky stalo. Poněvadž strana, která je nejednotná, to nevede k ničemu. A ty ostatní strany mě tehda moc neoslovovaly. ODS byla ta, co byla, já jsem zažíval jejich ministry Nečase každý týden při té vládě. Hnalo mě to trošku taky za Topolánka, to bude ještě za Topolánka. To mě hnalo lehce k zoufalství, ty postoje. Sociální demokracie v České republice, jak vždycky tvrdím, je na hon vzdálená od sociálních demokracií, jak jsem je znal v Rakousku, v Německu nebo v Anglii. To je něco úplně jiného, co u nás vzniklo, pač ta tradice byla 50 let přerušena a co tu vzniklo, nevyrostlo na základě sociálně demokratických myšlenek, nejbrž poněvadž někteří, to je valná většina, cítili potřebu se překapátit a druzí, kteří k tomu přišli, včetně dvou předsedů Zemana a Paroubka, vůbec původně nebyli sociální demokraté, ale poněvadž napravo to bylo obsazeno Klausem, tak si řekli, musíme si něco najít pro sebe a šli k sociální demokracii. Tak to někdy v politice taky chodí. Tak to mě taky moc nelákalo. Lidovci byli teda ještě před reformou a ti, kteří teda to určovali, jako pan Čunek a tak dále, taky mě moc nelákali. No, dělal jsem si z toho takový vtipy. A seděl jsem tam dle pořadu vlády, to má, každý ministr má dle pořadí a protokolu své místo, jsem seděl vedle Kalouska a zjistil jsem jednu věc, že má smysl pro humor a že vždycky jsme se zároveň zasmáli nad stejnou věcí, když někdo z drahých kolegů něco tam plácal, tak jsme oba se jenom stěží udrželi. No a tak a já jsem ho předtím vůbec neznal. Než jsme byli kolegové ve vládě, tak jsme měli jednou, asi 3 měsíce předtím, jednu večeři, kterou pořádal společný známý. Vůbec jsem ho neznal, poznal jsem ho tebe ve vládě. No a tak a pak jsme začali diskutovat a pak on vlastně byl frustrovaný ze své rodné lidové strany. No a tak jsme při vzájemné diskusi došlo k tomu, že asi budeme si muset založit něco vlastního. No a tak k tomu došlo. Ale popravdě řečeno asi, kdyby reforma, která u lidovců se stala teď, když nastoupil pan Bělobrádek a ty staří ustoupili do pozadí, tak by asi byl Kalousek dodnes u lidovců. A kdyby se Zelení nepopavili, tak by byl dodnes u Zelených. Ale prostě já nepovažuji změnu stranické příslušnosti, jak to někteří zařití straníci tvrdí, jako zradu. Strana je nic jiného než jeden spolek, který lidi vytvářejí, aby prosadili částečně společné úvahy, částečně společné zájmy. To není nic svatého. Churchill 2x v životě vystřídal stranu. Tedy to nepovažuji právě za žádný zločin. Když někdo řekne, ta strana mě neuspokojuje, přestoupím do jiné nebo založím vlastní.
Tedy to je můj pohled na tento. Zdá se, že je důležité, vedle koho v poslanecké sněmovně sedíte. To si pamatujte, až tam jednou budete. Vy jste tady zmínil jména několika českých premiérů. Byl jste ve dvou vládách, s ostatními jste se nepochybně seznámil a potkal. Jací to jsou lidé, nebo jací to byli lidé, ti premiéři, ti co disponují tou největší politickou mocí? Z vás, který se mě tu čest spolupracovat, byl velice odlišný. Neboť Topolánek je typický extrovert. Tedy to je velice extrovertní, hlasitej, co dělá veřejně, používá velmi pestrobavarný jazyk, vždycky si hrál. Já jsem jenom nevěděl, jestli si hraje na chacharskýho balacha nebo balašskýho chachara, ale něco mezi tím, ten chlap s gulami a tak dále. To byl Topolánek, který měl své chyby, ale měl něco, co já si spíše cením. Když jsme měli odlišný názor, tak jsme velmi otevřeně si to vyříkali, někdy trošku zvýšeným hlasem. Ale když diskuse skončila, se něco dohodlo, když na to dal ruku, tak to dodržel. To jsem u něho ocenil. Premiér Nečas byl pravý opak, naprosto introvert, kterým prostě neleželo si s někým mimo, když se setkávali vládní místnosti, s někým jít na pivo nebo na panáka nebo cokoliv a prostě se pobavit mimo služební poměr, bych řekl. Tomu bylo naprosto cizí introvert. Aha, s tím to bylo poněkud těžší jednat a postupem doby, jak to mám vyjadřit, bylo trošku obtížnější, protože řekněme, poslední rozhodnutí nebylo u něho, nebož u nějaké vyšší instance, o které dneska víme víc, o které jsme to teda tušili, ale s tou se nikdy nejedná. Takže to bylo taky trošku obtížnější situace. Díky. Ale on byl člověk, který se snažil se chovat vždycky slušně. Díky. Zmínili jsme tady, že jste zakládal politickou stranu a často se dnes ten systém politických stran v jistém smyslu kritizuje, protože se mluví se o tom, že ty politické strany v podstatě mají velmi málo členů a že toho politického boje se nakonec účastní jenom velmi malý a omezený okruh lidí. Je to pravda? Jak inspirovat lidi k tomu, aby se účastnili politiky? Je pravda, že v Čechách máme poměrně velmi nízký počet členů strany. Lidi pochopitelně po těch desetiletích minulého režimu, kde všechno bylo stranicky zavázané a člověk musel do nějaké strany vstoupit, nebo aspoň do organizace, která byla svázaná ze stranou, aby mohl vykonávat své hobby, já nevím, svazár nebo něco. Prostě nebylo uniknutí, tak strany neměly rádi a členství do strany. Řekli, jednou jsem do jedné strany vstoupil, doplatil na to, už to nikdy neuděláme. Což máme opravdu, když se srovnám ze sousedy na západ, Rakušany, Němce, Itálie a tak dále, opravdu velmi malý členství v těch různých politických stranách. Což vede právě k té nevýhodě, že ty rozhodnutí v těch stranách a volba různých funkcionářů, kteří se potom koncem konců dostanou do parlamentu a do vlády a tak dále, to je výběr na poměrně velmi úzkým vzorci obyvatelstva. Bylo by lepší, kdyby se tady víc lidí angažovalo v politice. Už jenom prostě, když bych, aby tam bylo víc nabídky. Toho času právě každá strana vaří pouze z vody, protože když se podívá na své členy, co tam je, tak to je trošku ubohá nabídka.
Já bych byl šťastnější, kdyby víc lidí, především mladých lidí, šli do toho s odvahou, i kdyby potom po půl roce rozhodli, že bych měl být vyloučen ze strany, tak bych řekl, Bohu díky, mám pokoj, ale něco se z té strany děje. Prostě by bylo dobré, kdyby víc lidí se angažoval, ať je to v naší straně nebo kterékoliv jiné. Poněž jediné dvě strany, které mají, řekněme, poměrně silné členství, to je komunistická strana, jak známo, ale i lidová strana. Z pochopitelných důvodů. To jsou strany, které existují tady od 20. let. Zatímco ODS, dnešní sociální topka, všechno bylo založeno během posledních 20 let. Jediné dvě strany, které zde existují od 20. let, 20. století, je strana komunistická a strana lidová. A tudíž mají ještě tu širokou členskou základnu, což je veliká výhoda, řeknu vám upřímně. Jak inspirovat třeba teda mladé lidi, k tomu, aby se do té politiky nějakým způsobem vrhli a chtěli se zasazovat o ty veřejné věci? Kdybych to věděl, tak bych byl rád. Já se lidi pokouším sám přemlouvat. Budeme teď vytvoříme to fórum, kde by se mělo diskutovat, kde, když výsledek bude, že řekněme lidi, když budeme dělat diskusy v Hradci Královém, či v Semilech, nebo v Prostějově, se čtyři lidi rozhodnou potom, že půjdou do politik, tak je to důležité. Jestli budou k nám, nebo k jiné straně, to už je méně důležité. Důležité, aby se lidi více angažovali. To se strašně chybí. Tedy a proto máme, včetně mě, to je samozřejmě taky pravda, máme během posledních 20 let furt ty stejné ksichty, kdy člověku už jdou na nervy. To mělo být dávno výměna, ale řekněme, až do toho roku 13 viděli jsme Klauze, viděli jsme Zemana, viděli jsme třeba samý lidi, Filipa a tak dále, které už vidíme od začátku 90. let, že tohle zrovna není atraktivní, to je taky chápu. Lidi chtějí něco nového. A když půl dostanou to stejný na servivání, dvakrát ohráte guláš je nejlepší. A když je desetkrát ohráte, tak moc nechutná. Abych navázal v tomhle tom na ty ksichty, o kterých jste mluvil. Já mám pocit, že vlastně letos na přelomu roku jsme slyšeli tři různé prezidentské projevy do jisté míry. A když jsem je poslouchal, tak jsem měl pocit tak trochu, že každý z nich směřuje na jinou část toho národa. A moje první otázka, která s tím souvisí, je cítíte se být mluvčím nějaké části toho národa? A za druhé, jestli vůbec je možné, a jestli je to nějaká perspektiva mít nějakého sjednotitele, někoho, kdo vlastně je schopný zohlednit ty potřeby všech těch částí toho národa? Doufám. Podívejte se, všechny nemůže nikdo oslovit. To se, jak známo, ani Kristu Pánu nepodařilo. Prostě bude či nějakému politikovi, že by oslovil všechno. Ale může oslovit širší spektrum. To je pravda a já to přijímám jako oprávněnou výtku, když říkáte, že jste měl dojem, že oslovuju pouze část. No tak jenom část je volání. Tak máte asi pravdu. Já si kdybych pro tuhle chvíli pominul ten váš rozhovor a ten váš projev novoroční, tak ke kterému bych se chtěl za chvilku dostat, tak v těch zbývajících dvou mě zaujala jedna myšlenka, krom toho, co se všechno neudělalo a podobně. Když pan ex-prezident hovořil o tom, že z jeho pohledu končí polistopadový režim, že má pocit, že v té společnosti panuje v nějakém smyslu blbá nálada. Máte pocit, že máme blbou náladu, nebo jak si vykládáte tyhle z jeho slova? Já bych něco řekl, že blbá nálada dneska je, to jsem zažil dneska v poledne, když jsem byl v jedné hospodě, a tam mě spoustu lidí oslovili a všichni nadávali jak špačci. Takže očividně blbá nálada je a to se mi už několikrát v poslední době stalo. To nemůžeme popírat. Přičemž objektivně řečeno, nemůžu říct, že všechno je skvělé, ale v porovnání
s mnoha jinými evropskými zemí, tak špatně na tom nejsme. To si musíme taky přiznat. Ale my jsme zvláštní národ. Tak jako nikdo nepřizná tady, mně se daří skvěle, nebo znám málo lidí, kteří mi řeknou, mně se daří skvěle, obávají se, když to řeknou, že jim budou všichni závidět, tak proto vzniknou, aspoň, že mají chřipku, nebo že jim prostá problematika, nebo něco, aby to sklidnili. Že ten velký medvěd, který jezdí, prostě má v té elektronice poruchy, prostě něco takového řekne, abych mu nezáviděl. Neboť jsme taky trošku ta školoribustuna. Český národ je jediný na světě, který má přísloví jako klidně, ať pojde moje kráva, chcípili sousedova koza. To je takový zásadní náš přístup, který jinde neznám tak vyhraněně. To všechno souvisí s tím taky. A kdyby se tedy vrátil k tomu vašemu novoročnímu projevu, já jsem si tady poznamenal tři takové myšlenky, o kterých bych se chtěl dál chviličku povídat. Ta první myšlenka, o které jste tam hovořil, bylo téma nejistoty, že hodně lidí dnes trpí nejistotou a že i vy sám trpíte nejistotou. Ano. Chtěl bych se zeptat na to, z čeho podle vás ta nejistota pramení? To je, řekněme, odraz toho, co poslouchá mezi lidmi. U některých je to pochopitelné, u těch, kteří jsou ohroženi nezaměstnaností nebo jejich příbuzní nebo něco, tak chápu, že to je. Ale je to rozšířený počet. Prostě nemáme důvěru v budoucnost, která tady byla, řekněme, v 90. letech nebo v 20. letech. To nám dneska chybí. Je taková nedůvěra a právě tomu rousovství. Každý se stěžuje, je to špatný, všichni kradou, všechno je koupší, nic se nedaří. Protože ano, krade se, koupce je rozšířená, ale vám něco řeknu, Němci mluvili vždycky o tom hospodářském zázraku v západním Německu. Není větší zázrak hospodářský než u nás. Pač popravdě řečeno, když se podívám na to, kolik blbých rozhodnutí bylo během posledních 25 let. Když se bohužel podívám taky, kolik tady bylo ukradeno, odvedeno na nějaký karibský ostrovy nebo Dubaje, nebo co já vím kam, nebo do Švýca, nebo kolik nesmyslného utrácení tady bylo. A vidím, jak ta země se úplně změnila, jak ty města vypadají úplně jinak, už tady ta nesnesitelná šeť, která tady byla před stoletím. Když jsem jel zahraničí, tak jsem na neuvěřitelných místech viděl české výrobky. Během volebního boje to bylo to štěstí, jsem navštívil podniky, které se blejskaly novotou, kde mi ty lidi vyprávějí, kam všude exportují, jaký novinky mají, jak se jim daří i proti skvělému německému nebo švýcarskému průmyslu se prosadit. A to všechno, když to člověk poslouchá, z odpuštění, ten národ je opravdu šikovný, když tohle dokáže, i když tolik peněz tady vymizelo někde. To je hospodářský zázrak, vám řeknu. To se hrabou Němci. Že i ty, že tady uspěli, pač pilně pracovali, jsou disciplinovaní a tam se nekradlo, to není kumšt. Ale tady to dotkáza, to je ono. Tím jste se trochu dotknul té druhé otázky, kterou bych se chtěl vrátit k tomu vašemu. Tím jste se dotknul té druhé otázky, kterou bych chtěl položit k tomu vašemu novoročnímu projevu. Vy jste tam hovořil o potřebě určitého optimismu, o potřebě nějaké společné vize, za kterou jít. Teď jste to před chviličkou zmínil, že za první republiky tady byla silná touha po tom společném státu, po sametové revoluci tady byla silná touha dostat se do té Evropy, dostat se do nějakého kulturního světa. Máme teďkom nějakou takovou vizi před sebou, dá se nějaká taková vize definovat? Je tu nějaký takový společný projekt toho českého národa, nějaká česká otázka před námi? No, česká otázka je, abychom si začali opravdu věřit. My jsme takovými extrémy.
kdo ještě zažije první republiku, nebo jako já už sice jenom jako miminko, ale říkáme ty lidi a tu národu, tak vím, že tehda jsme si věřili až příliš. Mysleli jsme, že jsme mistři světa a všechno dokážeme. Ale na druhé straně tady bylo ohromné vlastenectví, které způsobilo, že z každé vesnice mladí lidi šli do Anglie v Francii bojovat proti Němcům, byli v odboji a tak dále. Ta obětovost v tom boji, to bylo něco zajímavého. A prostě to nadšení, které mluvili o té první republice, o tatičkovi Masarykovi, jak je, co se vybudovala. To bylo opravdu ohromující. Někdy to přešlo až do naprosto blbýho v angličkářství. Toho, co je české, to je hezké, to byl rub té líce, to přiznávám taky, to bylo až někdy nejapné, ale celkem za to ten pozitivní postoj, který nás teda ovládá, který vidíte dokonce v Praze. To je zajímavé, když například se procházíte Bubenčem, tak tam vidíte následující záležitost. Koncem 19. století, když se změnil národnostní poměr v Praze a česká většina ovládla magistrát a radnici, tak spoustu těch německých rodin, starých pražských, ty tady byly od staletí, odešli z centra města a vybudovali si, protože byli často zámožné lidi, vily, Bubenči začali v Dejvících a tak dále. Ale nejhezčí ten protiklad vidíte právě Bubenči a v Dejvících. A budovali ty vily v 20. 30. letech tradičním stylem, který můžete obdobně vidět taky ve Vídni a tak dále. A Češi už před první světovou válkou začali budovat taky vily, ale úplně obličejem styly. Ty šly odhodlaně do moderny, tam vidíte kubismus, českou modernu a já vám, není to 100%, je několik výjimek, o kterých vím, ale řekněme 80% těch vilek můžete říct, jaké národnosti byl ten majitel, který ho buď pošel plynem v Osvětimi, nebo emigroval, nebo jsme ho odsunuli, nebo jestli to by Čech, který to ztratil teprve po roce 48. To vidíte přesně na tom stylu těch vilek. A pač v těch vilek se pohybují, pač ty vily, které se už nevraceli, pač pracili buď Židům nebo Němcům, tak jsou dneska většinou zastupitelské úřady různých států. Já se vždycky zájmem dívám, je to starší vila, jaká to je, a pak se poptám, jestli vědí, kdo byl původní majitel, někteří velvyslanci se taky zajímají. Jo, to byla rodina, která buď byla zabita, nebo odešli v roce 38, nebo byli odsunuti, a člověk to vidí na tom stylu. Takže tehda už na tom stavění, jak jsme stavili, který architektur jsme preferovali, který umění tady bylo populární, vidíme, že tehda jsme ohromným optimismem šli do budoucnosti. Jo? Máme dnes něco, z čeho ten optimismus můžeme čerpat, v čem hledat tu společnou nějakou pozitivní vizi, kdy prostě talenta parta lidí se tady zvedne. Jestli vidíte v té společnosti něco, co by těm lidem právě dodávalo ten optimismus, o kterém mluvíte, že ta parta lidí, která tady mě dodal nesmírný optimismus, ačkoliv jsem ty volby prohrál, právě co jsem viděl, co se v těch českých krajích děje, co tam nového vzniká. Úplně nový. A ty lidi, když člověk se s nimi setká, ať s těmi majiteli, nebo zaměstnanci, nebo řediteli, to mi dodal velký optimismus. To není ta blbá náleta, to není to strhávání jenom druhé strany, nadávání, jak to zažíváme s sněmovně. To jsou aktivní lidi, kteří něco tvoří. To mi dává velký optimismus. To řekl upřím. A taky
naši studenti, kteří dneska potkávám po celém světě. Já nevím, jsem v Anglii, měl jsem diskuzi s českými studenty, kteří studují v Oxfordu. Něco, co před 25 lety nebylo možné. Nebo když jsem byl v New Yorku naposled, tak jsme měli takový večírek, kde přišli čeští studenti z Columbia University a tak dále. Zaprvé ty studenti se zajímají, inteligentní, zajímají, obstáli zkoušku, já vím, jak je to těžké, řekněme, získat možnost studovat v Oxfordu nebo Columbia University. To mi dodává optimismus. To jo, dnešní politici ty méně. Když jsme narazili na to téma té české otázky a trochu jsme se zabrousili do té minulosti, viděl jste seriál České století, teďko nový seriál od Roberta Sedláčka? Bohužel jsem se neměl možnost, protože politik patří k těm podezřeným povoláním, kteří většinou pracují na večer a tudíž nemám čas se dívat na televizi. Mě tam připadalo, já to určitě doporučuji ke shlédnutí, protože si myslím, že to je velmi inspirativní podívaná. Mně tam přišlo velmi zajímavé, jak ty české dějiny jsou zobrazované jako takový určitý sled různých náhod a jakých je vlastně moc a že to je obrovská náhoda, že ten český stát a český národ tady pořád vlastně ještě je. No i ten český stát se vždycky to zase někteří popírali, ale málo kdo ví, že český stát tady byl po celou dobu. Samozřejmě byl části, někdy části soustatí, ale jakožto stát se vždycky tady udržel. I za starého Rakouska. Nikdo nepopírat, že byl, existuje království české. Prostě ten stát vždycky byl, měl svou tradici. Ovšem, my jsme zavedli v 20. století trošku blbou tradici. Začalo to v roce 18 a pak to pokračovalo, že co bylo včera, jsme zatratili. Už za první republiky si dělali vtipy z pilného občana Čehony, který 27. října šel na místo do Řecí pracovat a měl v kroflíku tady řád Františka Josefa miniaturu. A dva dny později už tam měl jenom trikoloru. Ale ten stejný samozřejmě, pokud ještě byl aktivní, tak v roce 1938 najednou rozpoznal, jaká milná cesta byla Masarykova republika a jak ten celý liberální svět nás vedl do záhuby a odsoudil všechno to a přiklonil se k novým myšlenkám. Pak přišel na Václavák se poklonit světlé památce zavražděného Reinharda Heydricha, aby potom zase nejpozději 9. května zase vyrokoval s trikolorou v knoflíku. To je taky část našich dějin. To nesmíme zapomenout. Kdo to zažil, tak ví o tom své. Mně právě připadá ten seriál České století zajímavý v tom, že zobrazuje některé momenty, které ještě žádným způsobem, no pokud mi paměť sahá, v té kinematografii zobrazeny nebyly. Pro mě opravdu neuvěřitelný zážitek bylo vidět Tomáše Garrigua Masaryka na plátně, nebo teda na plátně, nebo v televizi. A připadalo mi to jako poměrně fascinující postava, když on tam sedí u toho britského premiéra a ten britský premiér ho považuje v podstatě za blázna, protože vypráví cosi o jakémsi národě, který tam v tom středoevropském prostoru podle něj nemá vůbec žádnou tradici, že ten Masaryk musel být vlastně na jedné straně velký idealista, ale zároveň taky velký pragmatik. Ale máte pocit, nebo i vy sám pro sebe inspirujete se ještě Tomášem Garrigem Masarykem třeba v něčem? Jestli se inspirujete Tomášem Garrigem Masarykem v něčem? Ne, protože byla odlišná doba a já bych řekl, já se méně, po mně není inspirace politika tygem, protože svět se změnil o to, co usiloval, to částně zaniklo, už ani Československo nemáme. Tedy, ale čem je opravdu velkým vzorem, je tou statečností, kterou prokázal před tím, než se stal prezidentem. To je jedna věc, kdy se postavil vlastně proti celému národu
ve sporu o rukopisech. Jak známo, to byla nedotknutelná legenda Čechů, že rukopisy jsou pravé. A Masaryk rozpoznal vše, že to není udržitelný, se veřejně to vyslovil a stál se za to. Jak mu tehdy spírali, podívejte se do tehdejších novin, nebo prostobů, jak byl označen jako zrádce národa a všechno to, a jak to vydržel, v tom je obdivuhodný. A druhé, když zase jsme začali blbnout, když nešťastná Anežka Hrůza byla zavražděná u Polné a tady bylo velké vzepětí českého antisemitismu. Byl popivek, nekupujte u Židů, cukr, kávu, mouku, zabili nám úplně modrookou holku. A prostě tady byla protižidovská nálada, vytloukali se Židům okna, výkladní skříně a tak dále, a tak dále. Že díky Bohu a Masarykovi jsme se z toho vylečili. A zase byl Masaryk jediný, který, jeden z mála, který se tomu odhodlaně postavil. Jiná, co se málo kdy tady zmiňuje, že v té takzvané Hitleriádě, nešťastný židovský mladík, který byl obžalován se jmenoval Leopold Hitler, se angažoval potom, když viděl to běsnění v českých novinách činy některé české lůzy, tak jak známo, císař František Josef se rozhodl výjimečně zasáhnout a nařídil, aby proces nebyl na Moravě, ponáje na Moravě, nýbrž přenesl ho do Písku, kde byl aspoň trošku věcnější. Ubožák Hilde byl přesto, jak známo, odsouzen, ale nikoli k smrti, jak to vypadalo, nebyl to byl takový kulhavý český kompromis, odsoudil ho ke vězení. On potom ve vězení dostal souchotiny a při amnestii císaře Karla se dostal na svobodu. Ale to je jiná historka. Ale prostě zase je Masaryk, která se postavil proti celému národu. Studenti na Karlově industrie mu hrozili, řvali na něho a on stál na tom připravdě. To je pro mě vzor pro dnešní dobu. Ten vzor bude vděčný. Vzdor a bojovat po pravdu. Ty politické myšlenky jsou dneska poněkud odlišné. To se změnilo. Spousta to bylo časové. Dodnes ale ovšem je zajímavé jeho číst. Má-li někdo možnost, ať si přečte jeho knihu o Rusku. Tam je spousta správných poznatků. A nejčeho každý člověk, velký člověk, je samozřejmě vžil ve své době a nemůže nám dávat odpověď na 21. století. Děkuju. Vy jste v tom svém novoročním projevu zmínil ještě jedno téma, ke kterému by se chtěl dostat, a to je téma svobody. Řekl jste, že každá generace si musí svést svůj boj o svobodu. Ano. Na jakém poli se podle vás vede dnešní boj o svobodu dnešní generace? To jsem doufal, že lidi v tom projevu pochopili. Největší ohrožení naší svobody vidím v naší netečnosti, nedbalosti. Prostě, že předecháme politiku politikům, ať si tam dělají, co chci, a jestli ten nebo či onen vládne, je mi to fuk, a jestli tady parlamentní nebo prezidentská demokracie, co je mi do toho. Já se starám o nový autíčko, nebo abych se dostal do Thajska nebo na dovolenou. O to mě nedají. To je strašná netečnost tady vůči osudu tohoto národa. A přičem nesmíme zapomenout, že ten vývoj jde pořád rychleji a rychleji. Že dneska, během 20 let, máme takové změny ve světě, jako dřív během 50 či 100 let. A že tudíž, když zanedbáme vlastní národ, tak taky vymizíme. Prostě snad to není škoda, když nás už nebude. To si musí každý sám rozhodnout. Ale to strašný jem je ta netečnost, že nikdo už se o to nestará. Já vím, že za mýho mládí snad bylo toho vlastenčení příliš mnoho. A teď mi tak naprosto chybí. Jo?
Je prostě, já bych chtěl jít do zahraničí. Proč mám tady zůstat? Rozumíte, to slyším, když s lidmi diskutujeme. A z toho se nejvíc hrozíme. Pač svoboda se ztrácí v okamžiku, kdy se o ní nestaráme. Prostě to je automatický následek. A kdo potom tu moc tady uchopí, to je na další diskusi. Budou mít různý od toho zájem. A myslíte si, že ta netečnost... Myslíte si, že ta netečnost je určitý důsledek té naší totalitní zkušenosti, nebo je to nějaký úplně nový fenomén? Já bych řekl, nejenom té totalitní zkušenosti. Nejenom té totalitní zkušenosti, to sahá déle. Já jsem nadále přesvědčen, že zlom našich dějin byl Mnichov, kde jsme se nebránili. Z věcního hlediska lze lecos proto říct, poněvadž ta německá velmoc nás obklíčila vlastně ze tří stran. Je pravda, že německé letectvo bylo mnohem silnější. Je pravda, že spojenci nám zkázali, že nehnou ani maličkem. To všechno je pravda. Já chápu, že padlo rozhodnutí pro kapitulaci. Nicméně, já jsem o tom přesvědčen, to by zachránilo krásu Prahy. Nebyli jsme rozbombardováni jako Varšava. Spoustu lidem to zachránilo život, ale zlomilo nám tu páteř. Pak už jsme se nikdy nevzmohli k velkému odporu. Ani v roce 48, ani v roce 68. Ptám se, jestli by, kdyby teď nastalo nějaký velký nebezpečí, jestli bychom se konečně odhodlali bojovat. Ale právě ty kapitulace v roce 1968 byly následek toho Mnichova. Prostě my jsme malí, my bez toho nic nezmůžeme. Oni to rozhodnou ty věci nahoře. Proč se mám do toho míchat? Vždyť za to jenom doplatíme. A to je to hrozný. Přičem předtím, během mobilizace 1938 ten národ opravdu odhodlán bojovat. Všichni nastoupili při mobilizaci. Dokonce, což málo kdo ví, i část našich německých spoluobčanů. Můj otec, který byl jednu kumpáčku a poněž uměl perfektně německy, tak u něho byli především zasazení němečtí branci, říkal, že během mobilizace všichni u něho nastoupili. Takže rozumíte, ta odhodlanost bránit tuto zem tady byla a to nadšení bylo ohromné. Ale když to bylo zklamáno, když jsme se dozvěděli, že se vzdáváme bez boje, to, myslím, bylo to trauma, z kterého jsme se dodnes ještě nezbavili. Ani jsme ne v roce 48, ne v roce 68, že samozřejmě i hned nemůžeme bojovat. To je to strašné. A to dodnes ten postoj, oni to tam nahoře rozhodnou. Taky mě například čval, jak víte, jsem byl velký příznivec a dodnes jsem evropské myšlenka a velice jsem bojoval tady i v zahraničí proto, abychom vstoupili do Evropské unie. Jo? Ale co mě tady štvalo, když jsem slyšel, že ty naše různé neštvary, krádeže, korupce a já nevím, co všechno, no, až vstoupíme do té Evropské unie, ono to napraví. Prostě zase jsme čekali, že někdo jiný to pro nás udělá. Ano, mě jsme na první pohled štěstí, někdy se ptám, jestli to bylo neštěstím, že třikrát za sebou jsme získali svobodu vlastně ze zahraničí. Zajisté legie v první světové válce udělali skvělou práci, nicméně nesmíme zapomenout, že většina českých vojáků do posledního okamžiku bránila Rakousko-Uhersko. Samozřejmě ano, uznávám naši čeští letci a zase vojáci, kteří byli druhý světové války v zahraničí, byli skvělí. Nicméně, jak známo, jak plzeňská, tak brněnská zbrojovka pracovala
pro vítězství říše až do května 45 velice pilně. Ne, prezidentka už přestala v dubnu. Tak, abych pravdu řekl. Tedy to je ono. A není tohle v jistém smyslu osud, jestli tohle není v jistém smyslu ten osud toho, řekněme, menšího národa, který je obklopen těmi většími národy, že prostě nějakým způsobem těmi dějinami je vláčen? No, znám menší národy, kteří se zachovali slušnějíc a statečnějíc. Buď mírumilovně, jako Dány, já nevím, jestli znáte tu historku, když Němci obsadili Dánsko taky bez boje, to široká rovina, prostě projeli tam tanky během půl dne a obsadili celé Dánsko. Nicméně, když Němci chtěli, aby jim Dánu vydali své židy, tak každá loďka v Kodani a ve všech přístavech byla plná a Dánové převezli své židy do neutrálního Švédska. Prostě najednou ten národ se sjednotil a zachránil své spoluobčany. Nepřihlížel, když něco udělá. Jo? A jsou malé národy, kteří jak v druhé světové, první světové válce velmi statečně bojovali. O tom nebudíš pochyby. Ne, to nesouvisí s velikostí. To souvisí s postojem. A jak říkám, my jsme byli odhodláni v roce 38 bojovat a asi kdybychom bojovali, tak bychom měli většinu památek v Praze zničených, spoustu lidí vypadlo, ale asi bychom se i v následních desetiletích chovali jinak a měli větší respekt sami před sebou, což nám dneska chybí. Děkuju. Já teď položím ještě jednu otázku a pak bych dal na chvíli prostor vám, abyste se mohli ptát, tak si připravte nějaké otázky. A ta otázka moje zní, když jsme se dotkli toho tématu zkušenost s totalitou, Václav Havel těsně po revoluci o tom docela, myslím se, dost mluvil, že ta zkušenost s totalitou je nějaká naše zkušenost, že to je nějaká věc, která je pro nás velmi jako unikátní a že ji máme dávat najevo, máme ji poslat nějakým způsobem do světa, že to je něco, co můžeme přinášet světu, ta zkušenost s totalitou. Máte pocit, že jsme tu naši zkušenost nějakým způsobem konkrétně zužitkovali? Tedy podívejte se, já jsem to poslední, kdy se na to můžete tázat. Nebo těch známo, rodiče, moje matka nás dostala do prosinci 48 do Rakous a pak jsem vlastně žil v Rakousku až do prosince 89. Teď plných 41 let jsem žil venku. Takže tu totalitu jako občan zdejší země jsem denním nezažil. Já jsem viděl jen svých návštěv něco, ale nemůžu říct, že jsem to opravdu tak zažil, jako Václav Havel, který tady byl. To je něco odlišného, když to vidíte jenom z návštěv a nezažil jste to na vlastní kůži. Já jsem nikdy nebyl v tom pokušení ani v tom ohrožení. Poněvadž, když jsem potom dělal různé věci tady v 80. letech, tak jsem měl už venku tak prominentní postavení, že jsem věděl, že i zdejší státní orgány si budou dávat pozor, což taky se prokázalo jako správné. Tedy já o tom nemohu mnoho mluvit. Spíše mám z něčeho jiného obavy, že to v nás ještě pořád točí a bude nějaký čas točet jistý negativní vliv. Přičem to není něco specificky českého. Jak jsem právě žil od roku 49 v Rakousku, šel tam do školy, studoval v Německu, pracoval jako v Rakousku v Německu, tak vím z vlastní zkušenosti, že v těchto zemích ten zprat toho nacismu taky ještě mi dlouho cítit. Pamatuju si ve škole, pamatuju si na úřadech, ještě na univerzitě ve Štýrském Hradci, kde jsem studoval. Pořád, když mě člověk na to nos, ten puch, člověk cítí, jak se lidi vyjadřovali a tak dále, názor, který jsem slyšel a tak dále. Tam to trvalo, popravdě řečeno, dobrých 30 let, než to pomalu opravdu ustoupilo. Přičemž ta
Třetí říše v Rakousku trvala podle pouhých 7 let, v Německu to trvalo 1233-45. My jsme měli takový podivný režimy celkem za to 50 let. To je něco odlišného od roku 38 do roku 89, nebo od roku 39 do roku 89 jsme měli totalitní systémy. A to nás samozřejmě velice poznamená. A to je dodnes. Já bych zase tady citoval Václava Havla. Když jsem se vrátil, pracoval v kanceláři prezidenta republiky, tak jsem využil každý volný okamžik, bylo jich málo, abych vyrazil do krajů českých, protože jsem tu zem pochopitelně málo znal. Znal jsem Písecko a Prahu, ale ostatek jsem už tak dobře neznal. Tak jsem dostal pozvánku na přednášku do Litvínova. S někým jsme tam jeli, přednáška, diskuse, proběhla dobře. Nicméně jsem viděl ten devastovaný kraj, po cestě tam ty otevřený uhelný doly, ty umírající stromy, rozpadávající se baráky tehda a památky v hrozném stavu a tak dále. To, což způsobilo, kdo viděl ten film o Ropákovi, tak to byl ten krajinu, kterou jsem teda viděl. No a pak to skončilo, jeli jsme do Prahy, dostali jsme hlad. Tehda na venkově, co tam někde člověk našel, nějakou otevřenou hospodu, konečně nějaká svítila, tak jsme se tam chtěli vejít a jdu a na dveřích je napsán, no cikánům vstup zakázán. Tak jsem se zeptal hospodského, jestli to myslí vážně. No, samozřejmě jsme se obrátili a jeli dál hladový a jsme dorazili do Prahy, což nám neškodilo. Ale Václav Havel potom vždycky pondělí ráno, když jsem nastoupil s těmi šanony k podpisu u něho, tak se mě ptal, co jsem zažil. A já jsem mu to vyprávil. A on se na mě usmál, říká, Kajle, tady dlouho nebyl. Ty lesy, to se dá do pořádku, existují teď japonské filtry, ty do těch elektráren a tepláren zabudujeme, bude to čistší vzduch a lesy se zotaví. Stalo se. Jakmile lidi budou mít ty, jejich domy v majetku, tak si to sami dají do pořádku. A bude to po několik letech vypadat úplně jinak. Stalo se. A ty památky, pokud vím, Evropa nám chce v tom pomoci, my taky ty dáme, pokud se do té doby vydrží, tak ty památky dáme kostely a dáme taky do pořádku. Ale víš, ty škody na lidské duši, to bude tady dlouho trvat. Uvědom si to, to bude dlouho, dlouho trvat. A bohužel Václav Havel měl pravdu. To bude dlouho, dlouho trvat. A teď tady prostor pro vás, čas se nám nachyluje, ale určitě máme chvíli na několik otázek. Jestli je tu někdo, kdo by se chtěl na něco zeptat? Pane Schwarzenbergu, neměli by nedávné události na palestinské ambasádě být důvodem k tomu, aby Česká republika vypověděla diplomatický styky s Palestinou? Ne, tady já vám něco řeknu. Zaprvé je mi povědomé, že není to jediné velvyslanectví v Praze, které přechovává zbraně, popravdě řečeno. To mají různé velvyslanectví u sebe a já bych nerád udělal průzkum u všech velvyslanectví. A nejenom v Praze, v jiných zemích taky. Takže řekněme, není to tak výjimečné, co to líčí. Jenom nikde nenastala ta zvláštní situace, je ta nová budova, ještě se to z velvyslanectví nepřestěhovala, tudíž tam mohla vniknout policie a to prohledat. I kdybychom různá jiná velvyslanectví tady nechali prohledat, tak bychom taky leco našli. To je mi jasné. Za druhé, myslím, že jsme ten Palestinu už uznali před dlouhými lety. Máme s nimi diplomatické vztahy
A máme, mně se podařilo, popravdě řečeno, udržet velmi dobrý přátelský vztah, my jsme nejstarší přátelé Izraele, jak s Izraelem, tak i dobrý vztah s Palestinci, kterým pomáháme v rozvoji a tak dále. Já bych řekl, že samozřejmě se musí proti tomu protestovat, ale je mi jasný, že nejsou jediní. A koncem konců jediný, kteří by poškozeni, oni byli sami. Mám nějakou další otázku? Nedávno jsem si přečetl citát z takového článku, který měl Josef Pekař v roce 1923 v Národních listech a tam říká, že český národ je zvláštní tím, že vždycky, když se mu podaří, aby se vyhrabal teda z nějakého srabu, a já to cituju volně, a dostane se do docela dobré situace politické, hospodářské a... Více nahlas, prosím. Ne, jo. Já špatně slyším. Dobře, přizám. Tak já to zkusím ještě. V roce 1923 napsal do Národních listů takový citát, který budu volně citovat, že český národ vždycky, když se dostal do situace, že se mu zlepšila hospodářská a politická situace, tak vlastní nesvorností si to zkazil. Mně se zdá, že tohle se přesně stalo za doby, kdy jste byl ministrem zahraničí a kdy si český národ zkazil tu příležitost být tou vedoucí zemí, tedy předsednickou zemí Evropské unie. No, já vám něco řeknu. Pokazili, poněvadž, řekněme, není zvykem, že se svrhne vláda během předsednictví, ale zajímavé je, že se nám podařilo všechny cíle, které jsme si předtím stanovili, během předsednictví prosadit. Co se ne každému podařilo. Tedy ten výsledek byl lepší, než to na první pohled bylo. I ten poslední setkání těch, co bylo u nás teda, se podařilo s těmi ministry zahraničí, takzvaný gymnich, to je údajně soukromé setkání ministrů zahraničí Evropské unie. Ve skutečnosti je to jenom méně formální. Každý si může vzít sebou manželku, manžela či partnera. Je to takový uvolněnější formát. My jsme to dělali na hluboké a byl to velký úspěch. A všechno jsme dosáhli. Tedy to předsednictví skončilo blbě, protože jsme viděli, vypadali blbě, ale jakožto pracovně jsme uspěli. Ale my jsme si vždycky pokazili. Samozřejmě, v tom jsme kumštíři, když český národ měl ohromnou říši, za Karla IV. Patřilo i Braniborsko k tomu a všechno, tak jsme si začali občanskou válkou, která se nedívá husické války, a ztratili jsme Braniborsko a Hercetino. Pak jsme se zase vypracovali, byli se středem Evropy za Rudolfa II., obdivané město umění všeho. Začali jsme si druhou občanskou válku a ztratili jsme Lužici, jak znám. No a tak postupně jsme vždycky, když se nám něco podařilo, tak jsme si to sami rozbili. Na to máme veliké nadání. Děkujeme. Tak nějaká další otázka? Já mám teď dvě. Vy jste, rozumíte, vy jste byl dost dlouho v těsné blízkosti Václava Havla. Co jste si na něm cenil z hlediska lidského zvlášť? Nejvíc jsem si cítil, že jeho principy a že si jich taky sám držel. To jsem velice ocenil. A někdy a taky jeho moudrost, který se na věci díval, a že měl tak zdánlivě velmi nepraktický člověk, velmi zdravý politický instinkt. On dělal v politice chyby. To přiznávám, některý jsem taky zoufale přihlížel. Nicméně v těch zásadních otázkách vždycky měl ten správný postoj. To bylo docela zajímavý u Václava Havla. A taky jeho
osobní skromnost. On se taky vždycky s úsměvem díval na sebe samotný, že se najednou dostal do takové role. To jsem u něho velice cenil taky. Ne, člověk ho musel zažít, a když člověk pracoval pro někoho 2,5 let a cení ho si potom víc než dokonce předtím, tak to svědčí o něm něco. Tak, čas se nám na chvíli ještě tak... Tamhle, mikrofon. Děkuji. Já bych se s dovolením zeptala pro změnu na budoucnost. Vy jste byl nedávno na Majdanu. Jak vidíte vývoj Ukrajiny? Jestli se přikloní spíš k nám nebo na východ? Já mám velké obavy. Z velmi prostého důvodu. Já jsem byl, to je pravda, jsem extrahér na Ukrajinu. A ten Majdan... Je zajímavý, co je hlavní náměstí, kde demonstrují už tedy 2 měsíce, vydrželi tam brazu všechno. Ostatně docela dobře organizovaný. Mají tam od vás odpadku, oni tam vásí všechno. Nicméně, což je tradiční ukrajinská slabost, oni nebyli schopni se sjednotit. Zatím, řekněme, před stoletím Poláci zvolili, ačkoliv měli různé jiné vynikající lidi, rozhodli, někdo musí tomu velet, a zvolili Lecha Wałęsu. My jsme rozhodli pro Václava Havla. Prostě někdo musí být, který to hnutí reprezentuje. Majdan nemá viditelného reprezentanta. Majdan nemá nikoho, kdo by s těmi třemi opozičními strany jedná. A ty 3 politické strany nejsou schopný zvolit primus inter pares jeden člověk, který by se postavil tomu prezidentovi. A z toho mám největší obavy, poněvadž když v politice je jeden, který ví, co chce a nasadí všechny prostředky, tak vyhraje, i kdyby byla většina proti němu. Můžu se zeptat, jak na vás působila atmosféra tam na tom Majdanu? Vy jste tam strávil? Podívejte se, to je ta euforie, kterou jsem několikrát zažil a vůči které jsem velice skeptický. Já jsem ji zažil několikrát, je to krásný být u toho, ale je to ten stejný pocit, jako když si dám 5 panáků a vím, že potom příští ráno bude kocovina. Já vám moc děkuju za všechny odpovědi a než se rozejdeme, tak bych rád položil poslední otázku. O vás je známo, že jste prošel scoutingem, že s myšlenkami scoutingu sympatizujete. Tady jsme na poměrně výsostně scoutské půdě. Chtěl bych se vás zeptat, co byste popřál scoutům do roku 2014 a případně do budoucnosti. Já vám něco řeknu. Tedy, aby jste si uvědomili dobré staré scoutské ideály. Já jsem mě aktivní scout vlastně velmi krátkou dobu, protože tím osudem, kde jsme se chtěli z místa na místo a tak dále. Ale řeknu upřímně, že moje pozdní dětství, a když jsem dohůstal, tak svojící pro mě byla kniha, kterou jsem si asi každý týden něco z toho pročetl. A prostě ty ideály na Baden-Powella a Svaltíka jsou dodnes správný. A že bychom si jich měli opravdu držet. A když jsme dneska mluvili tolik o politice, nesmíme zapomenout, že právě skauti byli v naší minulosti největší vlastenci. Co se prokázalo během druhé světové války, když se podíváte na životopisy anglických letců, nebo lidí, kteří tady byli v odboji, tak buď byli sokolíci nebo skauti. A popravdě řečeno, v 3. oboji proti komunistům byli opravdu skautové zase na čelném místě. A ten úkol nám zůstává. Prosím, skaut je povinen, k tomu byl vlastně založen už Baden-Powell, aby sloužil své vlasti. Nezapomeňme, prosím. Pan Karol Špancíra. Moc děkuji za poudání.
Pane kníže, ještě k té blbé náladě. Jo. A přinejmenším díky vám jsme před rokem, je to v podstatě úplně na den přesně, zažívali dost dobrou náladu, protože jste byl v tom druhém kole. A když jsme to tady takhle řekli do pléna, tak se tady pleskalo a byla to velice dobrá nálada. Takže díky. A vydejte jí ven. Nevím, jestli jste slyšeli, ale máme jí vynést ven. A dneska, protože pro hromadu skautů, skautek, tady mladých vůdců, tak setkání se vzorem s osobností je skáka velká síla. Takže za to díky moc. Vypadá to, že spíš dobrá nálada, než ta blbá. Tak.